Ale je pravda, že mé máma hrála loutkový divadlo a byla taková trošku v undergroundu v tom komunismu, takže byla trochu sledovaná i s tátou a měli jsme vždycky jako desky Beatles, Elvis Presley, Janis Joplin, takže jsem, takže jsem tím byl víceméně taky postižený, že jsem poslouchal tuhle tu hudbu. Samozřejmě jsem poslouchal i Horňáka. A i jiné věci, ale potom o tom bylo hezčí, když se to jako dá spojit, protože mluvit o Beatles a Lunatic, to je absolutně nesrovnatelný. To je jako, jak jsi říkal, ale v Čechách, ale mluvit můžeme o čem chcem. Já se na to necítím. To se smíne. To se může, tohle to nedávejte, to k sebe, když bychom si to nedali. Druhá věc je, tak je pravda, že pak tam bylo ještě velká popularita, bylo holky z naší školky, to bylo podobně teda, i když to nebyl takový fenomén asi jako Lunatic, ale byl to taky velký hit. Ale prodali víc alb trochu. Ale možná byli ještě pro menší, že chytli ještě menší děti než vy. Ty školky právě. Ty školky, no. Vy jste se dostali jenom do základek, že jo? Druhý stupeň. Ještě učňák to bylo. A učňák ještě. Učňák. No to je jedna věc a druhá věc je, on se svět změnil, že jo, takže dávejte si velký pozor. To je právě, no. No, teď jsou vám ty vlasy k ničemu, jako. Dneska je mýtu, hele, a za 20 let můžete jít k soudu za to, co se stalo minulý týden v Hradci. No, bylo to pěkný. No a vyhrajete to, co jste hráli, a něco nového taky? Máme tam asi 3-4 písně nové z roku 2011, album Na vlnách, ale oni chtějí ty starý, no. No to se jim nedivte. No, to už nepřebijem asi. No to nejde přebít, no tak tam je ten vzpomínkový optimismus, ta minulost. Já nevím, jestli chodíte třeba na koncerty občas nějakou třeba kapelu. Já chodím na ty Stouny, když tak. No. Taky chcete se ty Stouny. Já jsem právě byl, já jsem fanoušek Depeche Mode a byl jsem asi před 10 rokama, vydávali nový album a vůbec mi to nebavilo. Hmm. A potom, když hráli ty písničky, které znám, tak Personal Jesus, všechno tak super zase, takže, no, to tak je. Takže to tak je, no. Takže už nemůžete být. My máme mámu, máme Personal Jesus, máme mámu. No, to je váš Purple Rain v podstatě. Takže tak, no. A vy jste takový nemluvnej. To on je, no. Bude jak živá. No, zkuste. Ale může mluvit. Zkuste ho, může. No. Jo. Ne, a jestli nejste němej, nebo ne. Já spíš poslouchám. Jo, a vždycky byl takový. On píše texty. Aha. Já si to nechávám právě na pár. Jo, čili vy jste takový přemýšlivý. Ano. Pořád. No. A spí v autě. Už jo, protože, jak jsem říkal, Jablonec, všude, Morava jižní, Osvětimany. Háj u Duchcova, já jsem v háji. Jste s Osvětiman, to jsou ty, co tam jezdí na Hrad zadarmo, nebo co, že? Říká se to, no. No ne, říká, to viděl. Jo. No, tak to máte dobrý místo. Takový protekční dneska, dočasně. Zatím. No, takže už tím pádem jste trošku jaksi od sebe oddělený. Zatímco dřív jste byli všichni... To byly 4 roky v autě v jednom velkým, bagety na pumpách, trojáky, propocený drezy, takový ty plastový, takže to bylo fajn po 2 koncertech denně. Dělali jsme nějakých 200 koncertů ročně, ty 4 roky, byl to docela kalup, no. To věřím. No a máte teda nějaký zázemí do svého stará produkci nebo PR a takový? Máme takovýho Gandalfa, šedýho Gandalfa. Ale řešíme, až bude Bílej Gandalf, to je takový film, jo. Pán prstenu, a on tady s náma sedí a až po turné mu dáme hůl a bude náš Bílej Gandalf. Stará se nás hezky. Dokonce jezdili z Anglie, protože jsme měli světovou vydavatelskou firmu, tak jezdili z Anglie nějaký manažeři a měli jsme schůzku, přišli jsme tam i 4 manažer, tenkrát ještě jiný. A my jsme neměli anglicky. A neměli jsme anglicky, sedli jsme si a oni, no a kde je ten zbytek? Ten tým, jako... Ten tým, co na vás pracuje. Tak 20-50 lidí, co mají take that a to, no to jsme my. A kdo dělá oblečení? Já. Kdo dělá tohle? Já. Kdo... Takže byli překvapení, že to v 5 vlastně zvládáme celou republiku poblázit, prodat 500 000 alb. No. A oni jako říkali, to není možný, ty to počítali na kalkulačkách a nevycházelo to. No ne, tak to bylo neobvyklý. A druhá věc je, že on to málo kdo chápal, protože nikdo nevěděl, odkud to má začít chápat. Z hlediska muziky, v oblečení nebo... To bylo obrovský štěstí, jako, jak říkají fotbalisti, štěstíčko přišlo. Protože před náma byla jedna skupina T-Boys. A ty měli taky hit, Step by Step. Ale anglicky. Ale nějak se to nepovedlo. Vyspěli anglicky. A my přišli chyba. Měsíc po nich, nebo jak dlouho, a najednou prostě ze dne na den jsme nemohli víc baráku, protože tam bylo stanovní městečko. No, no a oni pak dohonili Beruškou, ale. Jo, to je pravda. Ale to šlo takhle rychle opravdu, že to bylo za Ne, my jsme dostali single
tenkrát přijezdil single někdy v létě. No. Na Den matek vyšel 10. května a už jsme jezdili koncerty. No počkej, než jsme jezdili, ale telefonovat do budky. Manager nám koupil každému 10 karet telefonních, aby jsme volili hlasoval. Jo, takže to bylo takový, že jsme... No, to se musel. Prostě to bylo takové, jak se říká, zlatý slavík. No, že se, abyste podpořili ty hlasovací vody. Férovka, no. No, ale takže za měsíc už to bylo hit a už jste jezdili, jo? A toto nikdo nechtěl hrát rádi a... že tam sedí takový ty starší páni, kteří ne. ví, jak má znít muzika, že jo? Tak to nechtěli hrát, ale dívky volaly tak často, že to hrát museli. Jo. Ano. A... to si vůbec neumím představit, že by dneska vzniklo, že by holky volaly, hrajte tohle. A dneska je jiná doba, dneska mají na všechno sítě, všechno máte v ruce, v kapse. Jo. Tenkrát musela být televize, rádio. No, to je pravda. Bylo to mnohem těžší mezi lidi dostat, zase dneska toho je mnohem víc, takže... je to taky roztříštěný. No, to je pravda. Ale když si vás budu chtít najít na mobilu, nebude to problém. Ne, taky, ne. taky. Jo. Máme sociální sítě, ale trošku nám to úplně nejde, někteří ne. nemají vůbec. Já nemám telefon třeba vůbec. No? Vy nemáte telefon? Ne. Už měsíc, ale je mi fajn. Jo. Ale tak to je záměr. No, právě nemůžeme sehnat celý měsíc. Má jako ten day off prostě. Jo. Já si vždycky domluvím jako za komunistu schůzku v určitou dobu a když tam nemůžu dorazit, tak prostě nechám vzkaz ve schránce. No ale jak se k vám dostane ten člověk, co s váma chce tu schůzku? No tak to si se mnou musí domluvit předtím. No ale jak vás najde, jako na koncert jde? No tak občas jdu na notebook a mám tam Facebook, to jako mám. No, no vidíš. No, a jsem tam. No. Nejde, to, venku, nejde to nejde úplně, to, no. Nejde to úplně. Sakra, chtěl jsem být Forrest Gump, nejde to. Nejde to. Ale, a o to se vám nedostará, nebo si to děláte sami? Sami. Sami? Já. Jo. Sami já. Tak ale byste... každý něco, každý kousek a... každý kousek, aby to jako koordinujete. Jo. Dohromady je to dobrý. Jo, no to ale ještě fakt. Nejmladší, ale je nejrozumější z nás. Hmm. Možná tím, že je nejmladší. Jsem to okoukal od nich asi. To se někdy povede. No ne, ale tak dneska se to bez toho nedá dělat, že ne? Bohužel. No a když jedete na zájezd třeba, tak jak to máte, tak nemáte problém s tím pobytem, jak si... pohromadě? No. Já myslím, že už jsme tak v pohodě. Počkej, ale se na něj nechce spát. To je pravda, no. To je pravda. A to nechtěl nikdy. No takhle to se nedivím, jako. Martině, divoch, ale tak... ne, s ním, jako vůbec někdy. Ne, tak no. Ne, tak myslím si, že už jsme velký kluci, že se domluvíme vždycky. Tohle je vonavý, nepálivý zdravíčko. To si dejte, pánové, to jste leta nepili určitě. To je krauzináda, hele, dobroučka, zdravoučka, evropská, dokonce západoevropská. Čili kultivované něžné pití. Složení je v pohodě podle Unie. No to úplně, to je nad normama, jako zajistka kvality to zdraví. Tak. Zdraví. Prosím vás, oni vás musí odportovat, protože jste nám požrali všechny mikrofony. Tak oni vás trošku odportujou a pak pozveme dalšího hosta. Ještě si tadyhle, takhle musím udělat pořádek. Od kolika to je? Od půl devátý hraje. Já mám ale vstup už v 6 hodin. To je právě ten extra paket. Čili já tam budu od 6 a v půl devátý to začíná. No ale mezi tím fotka... mezi tím setkání. Fotka a vrátím se ráno domů asi, že jo? Hrajeme 2 hodiny, takže 11. Hrajeme 2 hodiny, ale je to tady napsaný extra paket, no. Tak děkuju pěkně. To si vážím. Čili s váma je program na celý den skoro. No tak to je hezký. A máte to propočítané, aby se na každého opravdu dostalo? Určitě. Jo. No, nevím, jestli v Praze teď něco zbyde, ale... no ne, když slibujete ty selfiečka, tohle všechno, jo, abyste to stihli. To je omezený. No, by nás tam pak nebylo 1000 na to. 50, 60. Jo, no tak to se naopak těší. Já ne, já mám stupenku, ne, ty ne, já. Tak, jak poznáme, že máme porty? Stali jsme sami v divadle. Už jste odportovaný, pánové, jo? Výborně. Jste se tam dokonce přičísnul, ne? Gelík. Jo, se tam malinko jako prolítnul.
A jste připravený na to, že můžou ubejvat? Ne. Ne. Můj táta je má pořád. To je táta. Máma taky. Mám držej vlasy díl. Můj děda se jmenoval Vlasák. Tak, dobře. Ale chodí asi hlavně ženský publikum. Teď jsme hráli v Hradci Králové, byli tam asi 4 chlapy. No, počkej. Bylo jich tam víc, ale 6. Zeptal jsem se tam do publika, protože tam bylo tak podobné jako osvětlení, nevidíte všechny lidi, a říkám, že vznikla tady ta písnička v 98. roce a je tady, prosím vás, někdo z 98. roku. Tam jedna holka. Narozená. Já říkám, tak to je super, tak to máme jednoho fanouška. Jednoho novýho, no? No, jednoho novýho, ale dobrý. No, ale tak ono, pro ně to má ohromnou cenu, pro ně to dneska nejsou jen písničky, ale i to jejich mládí, i ta jejich doba, takže oni si tam asi popláčou, ne, když hrajete? Každopádně, když hrajeme nějakou pomalou píseň, dotyky, jako zlej sen, tak... Slyšíte to, takový... Je to velmi dojemné a myslím si, že tam je, ne, pro nás je to kus mládí vlastně. No, my jsme byli kluci, prostě kamarádi z diskoték, kteří chtěli dobít svět a dobili Československo. No, a dobili ho pořádně. To teda jo. No, co tomu říkají vaše partnerky dnešní? Jako? Tak, nejsme moc doma občas, že jo, ty víkendy hlavně, kdy je rodina doma, tak my jsme pryč a samozřejmě stále jsou kolem nás ty faninky, ale zase kdyby moje žena jezdila třeba se 4 kamarádkama někam tančit, tak by se mi to taky asi úplně nelíbilo. Ale jo, to chápu. Jsi tolerantní. Jsem. Kdyby byly Spice Girls, nebo jak jsou ty chlapy. Takhle, vaší partnerce to nevadí. No, mám zrovna takový příběh z Hradce. Čekala tam na mě taková pěkná holka prostě, jestli nebyla nějaké afterparty, že většinou, že viděla v televizi, že Rolling Stones mají taky afterparty, tak jestli nebyla nějaká afterparty a já zrovna vzadu jsem se šel, Káťo říká, Martina, zkouš mi prostě do auta pro kufr. Takže nevhodně. Jasně, nevhodně, ale ne, tak už je to úplně jinde, než my dřív jsme byli prostě nezávislí, mladí, mohli jsme si víceméně dělat, co jsme chtěli, teď bereme ohledy. To je, ale vy jste někde zmínila, že se to u nás posunulo, myslím, že vy, kdybych vám křivdil, ozvěte se, že už chlap nepovažuje za ostudu, když je vidět s prachovkou nebo něco takového. No, to jste řekla? Ne, ne. Ne, já jsem řekla, že tohle je právě ohromně, ohromně sexy. Vám je sexy, když víte chlapa s prachovkou? No, samozřejmě. To je skvělý, totálně skvělý. To je troska. Ale pro mě je troska i ženská s prachovkou. Jo, to chápu, no samozřejmě. To byla jako, já myslím, že metafora. S prachovkou nemá být ani chlap, ani ženská. To je pravda. A já bych teda nechal ani psa s prachovkou. Co jako tohle ty starý modely, jako, že chlap doma zatlouká hřebíčky a žena v zástěře. Já myslím, to je všechno pryč. No to si nemyslím. Ne. To si nemyslím. Není. Dokonce jsem se s tím potkala i jako u některých lidí, kteří jsou stejně starý jako já. S čím? No s takovým jako mama hotelem, nebo s potřebou mama hotelu. Mama hotel je něco jinýho. No a to s tím je... jako, že tady s těmahle přesně názorama, že který jsou vlastně z pravěku. Jo, že to je právě to, no, že žena má jako udržovat oheň. A já neříkám, že má udržovat, jaký oheň. Je to právě hrozně legrační. Já taky myslela, že už je to dávno za náma. Ale že jaký oheň? Oheň si tak děláme se ženou, když pijeme víno, že jo? Protože máme oheň v srdcích, tak si děláme oheň takhle. Ale přece jako tyhle, mama hotel s tím nemá nic společného. To je určitá slabost mužů, který už přestávají. No ne, ale to je si... spojený, to jsem chtěla říct, že je to spojený s tím, že vlastně přijdou potom do nějakého vztahu a mají pocit, že... Tyhle z mama hotelu? No. Ty většinou do vztahu nepřijdou? Tak to jsem měla asi smůlu. Ty jsou jenom na krátkodobém výletě a vracejí se do mama hotelu potom. Ale ono se dneska říká, to víte o tom, že se říká přítelkyně s výhodami? Jo. Víte to? Ale to se říkalo, říká se friend with benefit, ne? To je z tohohle asi jako vzniklo. Česky jste chtěla říct friend with benefit? No, to je takový, já to neumím přeložit, ale je to jako celosvětový. No to je přítel s výhodami. Ano, přítel s výhodami, no. No, čili jsme skončili tam, co jsem začal. Ano. A... No, to já jsem to chtěla trochu víc. Vy jste to chtěla jako zamachrovat s angličtinou, ale vrátili jsme se zpátky. No a zároveň s tím, že jsem genderově úplně na tom v pořádku. Jste genderově v pořádku? Nedělám rozdíly, jo? Nedělám rozdíly, takže přátelé s výhodami. Jo, takhle byste chtěla, abych neříkal přítelkyně, ale aby to bylo přítel. No to já, a přítel s výhodami je taky. No, jistě. Můžete mi to vysvětlit?
No, slyšela jsem. Jo. no, že to, dalo by se to shrnout asi tak, víte, je to asi nějaký otevřený vztah? Nebo ne, tak přítel chápu, ale výhody. No, to jsou takový výhody haptického charakteru. Haptického? No. A co to je? No, že na sebe můžou šahat. Jako haptej po mně klidně. Klidně po mně haptej, tím, že jsi přítel s výhodami, tak můžeme. Přítelkyně s výhodami teda vlastně a přítel s výhodami, abych dodržoval vaši genderovou háklivost, je, že spolu můžeme mít i teda fyzický poměr, ale zůstáváme přátelé. Nějak tak se o tom mluví. No. Já nevím. No, a to taky je drobno. Dneska, kdy jsme v období, kdy už je gender fluid, to znamená jaksi nepevný to genderový rozhodnutí, i sexuální. Že vy dokonce můžete říct, že ještě nejste rozhodnutá, jaký sexuální orientace jste. Mně přijde boj za feminismus jako babičinou údolí. Ale musíte to brát tady na naši Českou republiku. No, na naši, no tak pozor, tady my... Tady je to trošku pomalejšího charakteru. Zaplať pán Butenská už skoro, protože se držíme takových tradičních těch. No, ale myslím si, že dneska už ty ženy, kromě těch platů, to mně přijde zuvěřilý. No právě. A to jsem nepochopil, proč tak dlouho to trvá, než ženy mají stejný plat jako muži. Ale myslím si, že je to taky chyba, že to neumějí jaksi zabojovat. No, ale nemyslím si, že by to takhle mělo být. Jak, no, to si taky nemyslím. Že by měli bojovat. Myslím si, že by to mělo být nějak vetknutý jako vůbec. Mělo, ale tak to, uvědomte si, že přicházíme z minulosti, kdy vaše práva byly nepoměrně menší. To, co vy jste dokázali, je obdivuhodný. Za ten historický vývoj. To je pravda, no. U divadla jste se setkala někdy s takovou nerovností? Ne. Ne, protože tam je to vlastně úplně v jiný jako rozlišovací škále. No. Tam jste jako člověk prostě na jevišti a někdo po vás řve, ale ví, že neřve po vás, ale no. Jsme tak nějak smluveni, že to takhle má být a že nám jde jako o společný dílo. No. Takže člověk si velmi rychle jako začne obrňovat trošičku před veškerýma jako připomínkama a kritikou jeho osobnosti, ale zároveň to prostě doma řeší. No. Je důležité se z toho nehroutit a vlastně to velmi rychle jako vzít k sobě do hry, nějak jako používat ve svůj prospěch. No, ono divadlo je něčím tvrdý, že jo? No hrozně, ale, no. Pro hodně lidí to třeba nedá a já je úplně chápu. Já taky. Myslím, že jsme jakoby v něčem jako my postižení, že ještě u něj jsme prostě. No tak vy u něj nejste tak dlouho zase. Ne, ale už to bude 12 let. Už to zase není tak málo. No, už ale... můžu říkat tenkrát. Tenkrát no. Můžete říkat. Ne, ale ono je něčím zase na druhou stranu ozdravný to divadlo, na rozdíl od jiných profesí. Jo, má to nějakou katarzní. A taky tím, že vyjdete z divadla, ono je jak kdyby nebylo. Když večer vyjdete, že jo? Co? No, je tam potřeba nějaká dekompresní komora, ale jako stačí dvě deci, jo, je to v pohodě. Jo. Ne, ale já myslel jako to, ten svět okolo, víte, ten o tom vašem prožitku a to, co jste tam jaksi strávila, vydala a prožil. Když vyjdete ven, tak vidíte, že to nikoho nezajímá. Ten svět si běží jinak. No jasně. Ale tak jako to by měla spousta lidí takhle mít, když vyjde z práce. No, a to je krásný. Rozhodně ne mozkoví chirurgové, ti by měli podle mě, těm by měli lidi tleskat, když vyjdou na ulici, ale jinak ne. No pozor, ale ono se ukazuje, že někdy je velmi zdatný ten chirurg, jako šikovný a tak dále, ale to, že dělá mozek, neznamená, že ho má taky dobrý. On je někdy velmi zdatný a umí tu profesi, ale neznamená to, že je jako Einstein. Jo. To tak nemusí být. Ne, ale dřív by vás možná i dokritizoval, že jako umělkyně, herečka byste se neměla zahazovat a tak dále. To mě na tom zajímalo. Já to beru jako přesah, který jsem vlastně už nějakým způsobem i potřebovala jako člověk. Protože to bylo vlastně pořád nějak furt divadelní, furt je člověk zavřený v baráku a najednou má pocit, že na tom jeviště je vlastně víc doma, než jako venku, na ulici. No. Takže to bylo fajn a vlastně potom, co jsem se přestěhovala do Prahy, tak jsem si slibovala, že prostě budu chodit na ty demonstrace, že jo, který prostě normálně jsem v Ostravě viděla v televizi, že? Jenomže já prostě večer hraju vždycky. A počkejte, jak dlouho jste teďko v Praze? 4. rokem. No pak vy jste ještě taková čerstvá, ne? No, jedna olympiáda, to nic není. No ale že ta Praha, jako to ještě se pořád, máte možnost dostat na místa, kde jste nikdy nebyla? V Praze? Ne? Například. No tak já nevím. Třeba jsem. No ne, tak ale já najdu místa, kde jsem nikdy nebyl v Praze. A to jsem celý život nikdy jinde nebyl. To jste jako Woody Allen. No. A ten už byl.
Ten už ten vlastně teď točí evropský města. Ten nic netočí, protože s ním nikdo nechce nic dělat, protože je Me Too a všechny herečky utíkají a vracejí mu honoráře a konec, že jo. Ten má to s těma dcerama tam a tohle. To je katastrofa. Ne, ale tak já jsem si myslel, že jako herečka máte takovou poetickou duši a že Praha s váma souzní v tom, nevíte? Souzní? No, že jako si půjdete na náplavku třeba. Byla jste na náplavce? Jo, na náplavce už jsem byla, no. Dokonce jsem byla v Jelením příkopu i v Prokopském údolí. Byste byla v Jelením příkopu? Kde? V Prokopském údolí taky. Byl jste tam někdy? Byl, byl. Fajt. Tam se spíš vraždí teda, než jako co jiného. Teda vraždilo dneska už moc ne. Tam se kdysi vraždilo, protože to nebyla Praha vlastně už. To je Prokopský údolí, no. Ale já myslel takový Žižkov a to jste si prošla. No jasně, to všechno znám. Já se tady vyznám často mnohem líp než některý Pražáci. Prosím. No jasně, často posílám Pražák a říkám jim, jak je to nejjednodušší se tam dostat. Pěšky. Kam třeba? Kam třeba? No, protože podle mě lidi, co v Praze žijou dlouho, tak se často přesouvají městskou hromadnou dopravou a neuvědomují si, že ta vzdálenost není zas tak velká na to, že by to mohli dojít. Že není zas tak velká? No, není, no. Jako už jste byla... třeba z Vinohrad dojít jako na Václavák trvá prostě 7 minut. No záleží, odkud jsou dost dlouhý ty Vinohrady. Jak... No to jsou, to máte pravdu. Jako z kraje Vinohrad 7 minut a z konce 70, že? No. Vy to berete tak, že když znáte tu čáru, kde začínají Vinohrady, takže Vinohrady jsou vaše. Jako. Ne, nebyla jsem i na Olšanech, takže dobrý. No, vy furt říkám. Na Olšanech já jsem studijně každou chvíli, ale... Ne, ale na druhou stranu, tak vy vyjmenováváte takový notoricky známý místo. Já myslel, jestli máte nějaký oblíbený zákoutí, který není tak známý třeba. No, Libeň. Libeň znám, no. Libeň je fajn, ale Libeň je fajn hlavně kolem vody, tak doufám, že to tam celý nezastaví. Tak tam to mám ráda. Jo, to Libeň je jako specifická, no ale tak druhou stranu Prahy? Já jsem tam dojela na kole jednou, no. Kam? Až do Vraného nad Vltavou. Ale já mluvil o Praze. To už je skoro. To a jede to přes Bráník a přes... O, sakra, jak se to jmenuje. Bráník, no. Bydlí tam náš ředitel. Cože tam sídlí váš ředitel? Ne, za Bráníkem, taková ta čtvrť, první répa. Ne, Radotín. Ne. Ne. Braslav, no, to jsou z lidi z Braslav, Modřany. Z Braslav, ano, pardon. No. No tak ona Praha to tak jako postupně pohlcuje, ale já jsem si říkal, za 4 roky, tak to ještě nemůžete mít tak prochozený, když večer hrajete. Pak si dám za odměnu Pishinger. Říkám si, asi přibereš, ale to nevadí. Budeš mít bříško, aspoň něco budeš mít. Zatímco ženy, myslím, pomalu rozkvetou. Myslíte, že na úkor vás, když sedíte doma? To ne, tak my si v klidu zanikáme, nám je to jedno, ale já vůbec nemám nějaký žárlivý pocit. No, já se rád dívám, jak rozkvétáte. Ale máte strašně smutný pohled zrovna. No, počkejte, až budete vy zanikat. Mě vás lítou, paní Bože. No, tak to vidíte všude, a to už, jak se to vyslovuje někde, i ta intonace. To se mluví, ty ženy mluví, mluví a pak řeknu, a pak tam přišli chlapi. Nebo to muži, už to dostane takový, jako pak se to zprasilo. A po kolena v chlupech a nemám, ne? Já ne. To není moje. No, já přecházím už z agresora do běžence. Koukám. No. Před chvilkou jste neutíkal, to jste ještě seděl doma, teď už utíkáte. Jak jsem si s váma chvíli to takhle tak probral, tak se mi to vybavilo všechno, uvědomil jsem si, kde vlastně jsem, jak na tom jsem. No tak jsem si říkal, že vy o tom budete vidět jako taková mladá, progresivní, kam se to vyvíjí. No mně přijde, že dobrý, že dobrý. Já myslím, že pro vás dobrý. Ale ne, ne, pro všechny, myslím, že dobrý, že se máme rádi mezi sebou, doufám ještě pořád. No to máme a dobře se máme taky, no akorát ty chlapi s tím nemusí počítat, že prostě ten tvor, který vymírá, to musí přijmout. Ale ne. Ne, je potřeba si trošičku vyvstekat a pak už to bude dobrý. Jo. A prosím vás, vy s někým žijete? Já jenom, jestli jste vyvstekaná. Já jsem, já na to mám divadlo, jeviště tam, já se vyvstekám, přijdu domů. Ne, já myslel partnera nějaký. Já vím partnera, no, a já jsem vám schválně neodpovídala. No to jsem si všimnul. Všimnul jste si to, jo. Tak to, že vymíráme, neznamená, že jsme debilní, jako. Ne, v pohodě.
to není kvůli tomu. Ježiš, ne, ne, to já jsem se ptal, když tak jako to všechno znáte a víte, jak na to a říkáte, než se vyvsteká, tak mě zajímalo, jestli váš partner se vyvstekává. Nemám partnera. Teďko ne, přestávka. Mm-hmm. Mm-hmm. Pauza. Pauza. Nebyl oholený. Ne, to ne. Ale tak předpokládám, ten váš požadavek je asi hodně intelektuální na něj, ne? Ne? Ne, ne. Jednoduchouček stačí? Já nevím, já nemám žádný požadavky. Ne? Ne. Myslím, že cesta do pekel, nebo nevím. Uvidím, co přijde. Třeba to bude dobrý. A třeba ne. Vy čekáte, co přijde? No, většinu času. Prosím, no. A kde čekáte? Tak různě. Na různých sedačkách čekám. No ne, tak jako herečka samozřejmě máte taky své ctitel a tak tam se nikdo neobjevil takový. No jako, třeba si mě bojej. No. To asi jo. No, to si myslím, já jsem přitom prostě tak hodnej člověk. To je jedno, jako herečka jsi taková razantní a to oni jsou pak zalezlí. No. Oni pak mají pocit, že bych taková byla i doma, že? No tak já nemyslím, že doma jste úplně křehounka. No, vidíte. A já jsem. Ne, ale jako to nemyslím nějakým špatným slova smyslu, ale tak ono je to taky těžký, možná protože máte příliš široký výběr, víte? Myslíte, že kdybych to zúžila třeba na blondiáky? Nebo na ty oholený? Tak jste si vědomá určitý atraktivnosti, tak to ty ženy pak jako svaký vybíravý. No nevím. Já myslím, že... Tak je. Já myslím, že jo. Že kdo si vybírá poslední, koho? A proč jste se rozešla s tím posledním? No, byli jsme... Nějak nám to nešlo, no. Jako hádanice, jo? Ne, ne. Oba jsme zjistili, že jsme vlastně strašně fajn a milí. A nudal? Ani ne nudal, jenom to prostě nějak... Já nevím, jak vám to mám říct. Prostě to nešlo. No ne, jako nuda. Ne, nuda to nebyla. No tak když se nebyla nuda, tak proč se to jako skončilo? Prostě jsme si nerozuměli v takových věcech, ve kterých jsme si představovali, že by si partneři, kteří chtějí spolu strávit celý život, rozumět měli. No proč celý život hned? To je fakt, to máte pravdu. Tak... Člověk si má říct, tuhle etapu budu s Béďou, no. A pak to ten život taky se líp jaksi mapuje. Jo, to bylo ještě s Frantou. S Lučkem to začalo tohle a s Jardou už jsme to uzavřeli potom. Ne, tak jako lidi, ten vývoj je taky v tomhle jiný, než to bývalo, že jo? Je to možný, nevím. Ale byste asi... Já nejsem moc jako expert na vztahy, jo? Ale jste vybíravá, ne? Ne, spíš myslím, jsem to vždycky jo. Trochu... Hrajte si na skromnou, já myslím, že jste vybíravá. Ne, nejsem. Já myslím, že jo. Ne, nejsem. Já myslím, že jo. Já myslím, že jste vybíravá a vidím, že jste jí hádavá. Jo. Když se mi děje příkoří, tak jo. Ano. A křičíte někdy? A tak vy taky ne. Každý křičí někdy. Já. Ne? Vy ne? No, někde venku, jako. Jste psát doma? No, nevím, kde. Někde. Já nevím, kde vás věci obvykle vytočí. Doufám, že doma ne, že spíš venku. Ne, doma mě si doma nikdo nevšímá, mě nemá čem vytočit. Ale ne, na vás jste taková temperamentní, razantní, takže si umím představit, že to... Že je to jako těžký, jo? Ne těžký, ale není to pro každýho, znáte to, no. To jako každý chce taky jiný zvířátko, domácího mazlíčka, tak kus je různý a proto, ale tak spoustu mužů to samozřejmě přitahuje naopak. A jste oddaná žena? Já nevím. No nebo bojovná? Já nevím, co jsem jako za žena, co se týče nějakého toho... Co jste toho, za jako... žena? No, počkejte, nechte mě domluvit, prosím. Co se týče nějakého domova, já nevím, mně to vždycky prostě přijde hrozně intimní, jako popisovat, proč... A to jako není intimní, já myslím, tak obecně, tak když jste s nějakým partnerem, jestli jste mu oddaná, no? No jasně. To jsem chtěl slyšet. Když ho mám ráda. No to jsem chtěl slyšet. A řekl jste to tak militantně, ale dobře. No, to je hrozně důležitý, že muž hledá oporu, víte to? No, ale to já taky, nebo my taky. Všichni hledají oporu. Ne, ale o ženách se ví, že jsou slabší, ale málo se ví, že chlap je ve své podstatě křehký. No je hrozně křehký, ale tak no. To my víme. Jo. No my to víme. No tak to ale víc říkejte, dávejte najevo. Tak vy to taky dávejte víc najevo. Vidíte, když to půjde takhle, tak za chvilku budeme úplně v pohodě všichni. A teď my to dáváme najevo. Jo.
My jsme v úplný defenzivě už, ale je pár jedinců, který nám kazejí renomé, to u vás taky. No, určitě, ano. Jo, u vás taky. Tak to bývá, no. No, ale a do toho teda bývala doba, kdy muž dobýval, to jsme eliminovali už. Ono to přešlo na to, že žena vybírá. Je to, mluvíte o hrozně smutném světě a já nevím, jestli v takovém světě chci žít. Já myslím, že takhle to není. My potřebujeme, aby muži dobývali. A jak, prosím vás? Tak aspoň na oko. Ale tak mě naznačte, jak se to má. Vy jste nečetl příručku, jak zbalit ženu? My o tom máme právě představení, takže já mám docela představu o balících technikách. Jo. A musím říct, že autor... Vyšla? V kterém roce vyšla? Je to pár let. Uh-huh. Kdo to psal? Byl ženatej? No teď už je. Teď už je. No, a má krásnou ženu. Krásnou. Já tady měl pár takových kofrů. Jo. Co psali tyhle příručky. Hmm? A měli z toho strašnou zábavu, že si to lidi kupujou. Ale to k tomu patří. Jo, a ono to jako není nějak složitější, než prostě pochopit operační systém, jako počítačový. Prosím vás, a který byste pochopila dobře? Když už jsme u toho, který je váš oblíbený operační systém? A já dělám celý život jenom na Windowsech. Na Windowsech? No, jo, jo. Ale Windowsy už znáte dobře teda? Jo, jo. Jsem byla v první počítačové třídě, nějak právě v těch devadesátkách nějak to přišlo, tak mě šoupli do počítačové třídy, takže já jsem dokonce uměla chvíli programovat, jako v takové té opravdu basic verzi. Opravdu? Takový ty dětský jenom. No to nevadí, to je na ženu ohromnej jaksi trup. Jsme si možná rozuměli my dva? A co jste dělala za program takovej? To je pro děti, tam se učí programovat, jmenuje se to Baltík. Baltík? Baltík a máte tam takovýho malinkatýho kouzelnička. Ne, to mi nepopisujte tohle, ale já myslel... To učíte chodit. Ale s Windows si poradíte jako se základníma věcma. No. Jo? Jo, ale to většina lidí na planetě. To se pletete. Jsou takový ty lidi, jak říkají, ono mi to zhaslo, považuji ho za třetí osobu. Nebo volají a říkají, on o sobě neví. Ale většinou mají přelepenou webkameru. Ano, to mají, no to je kvůli těm vyděračským mailům, co teď chodí, no. Ale to se nedivte, když chodí takovýhle maily, 5,5 tisíce, to vám z nebe nespadne a 40 chlapů to hned zaplatilo, vidíte to? Jo. Vidíte to? Jak se bojí. A myslíte si, že se dá takový mail poslat ženským nedá? No, můžou to zkusit, ne? No nevyberete ani korunu. A chlapy hned, 5,5. Aj. A ještě se raduje, že je z nejhoršího venku. Jako klasická vdova, ale já nevěděl, že se tomu říká zelená vdova, no? No. A máte ještě nějaké takové zajímavé takové vědomosti z toho vašeho feministického pohledu? Přemýšlím. Zelená vdova. Prosím vás, máte teda pocit, že ještě tady nějaký hlavní úskalí? Úskalí čeho? Boji za ten feminismus v Česku? No v Česku by to rozhodně měly být ty rovné platy, od toho bychom se mohli... No to jsme už probrali a něco jiného. No a taky ještě... si myslím, že ta debata tady o tomhle je prostě nějak pořád přemotivovaná a přeemotivizovaná. Jo, že se do toho pletou věci, které tam prostě nepatří. Že tohle je fakt jako boj za to, aby byla nějaká sociální, ekonomická rovnost prostě těch pohlaví. A to je celý. A zbytek jsou takové dojmologie, které člověk jako nějak vypřemýšlí a přijde mi, že je to zbytečný. Že si děláme zbytečnou... My nemáme ještě žádnou českou prezidentku třeba, tak souhlasím s tím, že to je... To je škoda. Samý prezidenty, tak bychom měli nějakou ženskou nájdět. Jo, to je strašně hezký, to je pravda, to jsme mohli, ale nicméně žádná nekandidovala. Ale nechcete si to potom doprobrat někdy? Jo, proberem. A vy jste takový aktivní ve feminismu. A byla taková ta šedivá paní? Jo, paní. Ta herečka? Moc milá. Fischerová, to byla skvělá. Moc hodná. Tak vy zmiňujete, že byste chtěli prezidentku, pánu? Proč ne? Já prezidentku. Jo. To teďko, ne? Jo. No tak vidíte, no tak ono totiž druhá věc je, že ono, když pak na to dojde, tak se ukazuje, že ty ženy by měly ohromné příležitosti. No. Možná větší, než si myslí, kdyby třeba pořád nebojovali. Já si nemyslím, že pořád bojují. Ne, já taky ne, já myslím, že bojuje pár takových profesionálních bojovnic, který jsou tím jaksi zapálený. No jasně, to dobře, tak protože prostě... Ale že problém ve společnosti to moc není, si myslím. No, asi není ten hlavní, máme tady jiný problémy. Ne, ale že není ani tak velký, jako bylo to asi horší, trošku tam nějaký nedostatky jsou, ale není to kardinální, nejde k tomu, že svět se vyvíjí, jak vidno.
Ale než vlastně na mých seminářích třeba, co děláme s kolegou, kde se zaměřujeme na dotek, tak tam víc než vlastně o dotýkání jde o vymezování hranic, o tom vlastně být schopný vyjádřit svoji potřebu, že teda já se chci s někým dotýkat, ale současně respektovat, že ten druhý to třeba má jinak. A vlastně i naučit se komunikovat, kde je ta moje hranice, kde je, co je mi příjemné a co ne. No tak to je někdy docela jaksi jádrem problému, že jo? Kde je ta hranice, kde ne? No určitě, protože ta komunikace nám v téhle oblasti dělá hodně problémy. Já myslím, že je to kvůli tomu, že nám chybí nějaké výrazy pro některé třeba pocity, které s tím můžeme mít spojený. Mm-hmm. Třeba spousta věcí je nám jako trapných, nebo... Jo, to tam je, že člověk jako je prudérní, nebo se stydí. No, přesně, no. Řeká si tak... A třeba některý lidi právě to mají opačně, jak muži, tak ženy, už jsem se setkala, že se jich někdo dotýká a jim je hloupý říct, že nechtějí. Že jim je to nepříjemný. Jako. No, že jim je to nepříjemný a tak se nechají teda nějak jako dotýkat a nějak to teda ještě tak. Jako držej. No a pak je z toho něco, co jim není už vůbec příjemný. No ne, tak pak jsou ty známý doteky zneužívání těch studentek, učitelama a takový tohleto. To se stává, no. No, kdy ta žena nemohla říct, že jí to vadí, protože on jí hned dal blbou známku a tak. Mm-hmm. No ale tak co všechno se dá, čeho se dá dosáhnout tím dotekem? Nebo v rámci těch vašich seminářů? Čím si můžeme pomoct? Já si myslím, že je dobrý vůbec se na ten dotek podívat, nejen, protože teďka třeba, co jste zmínil, tak to je dotek v intimní rovině. A hodně lidí, když se řekne dotek, tak hned, hned jim tam naskočí nějaký ochmatávání. Ano. A já, co se pokouším vlastně podporovat, je to rozšíření trošku toho, té pozornosti i na různé další druhy doteku, že můžeme mít dotek podporující, který třeba zažíváme při masážích nebo pečující. Pak to může být dotek třeba, já dělám kontaktní improvizaci, což je takový druh tance, kde ten dotek vlastně může působit i pro směřování třeba toho jak těla. Jak pro směřování? No, mám nějaké tělo někde v prostoru a já vlastně s tím tělem pracuju, takže se ho dotýkám, dávám vlastně nějakou informaci o směru. A tak s tím jako svýmu vlastně tělu? Dalšímu. Svýmu samozřejmě můžu taky, nebo můžu vlastně... To dělám, se protahuju. No, přesně tak. A vlastně tímhle, když si tam do toho posunete tu pozornost, když to není jenom protahování, že potřebujete protáhnout to tělo a dáte vlastně pozornost do toho, že se dotýkáte, tak tím můžete rozvíjet právě tu svoji citlivost k doteku a k tomu, co je vám příjemný. A jaký jsou třeba výsledky toho, nebo můžu si tím pomoct k něčemu? Myslím si, že... Čemu? Jo, můžeme si tím pomoct. Jednak vlastně dotek nám pomáhá vytvářet vztah, vytvářet nějaký třeba pouto, nebo vytvářet určitou i třeba v té kontaktní provizaci můžeme dotekem vytvářet i určitou pozici dominance, submise, vlastně kdo vede, kdo následuje, se tím učí. A třeba podávání ruky, to se pořád probírá, odborníci na pohyb těla, to hned vždycky komentují, tady teda všechno komentují odborníci na pohyb těla, taky to děláte? Já moc nekomentuju, řeknu, že podle pohybu těla byl Jarda v defenzívě. A teď, jestli někdo podává ze zhora, někdo ze zdola, já nevím, co všecko, tak... Já třeba se trošku víc zaměřuju ne na ty dlaně, tam si myslím, že je tolik odborníků na to, že nemá pro mě smysl se do toho pouštět. Ale já se třeba zabývám celým tělem. A líbí se mi vlastně vnímat to tělo jako celek. A já tady mám ještě takovou pomůcku, já využívám ti to. Ale já vnímám taky tělo jako celek. No jasně. A to každý asi ne? No, ne úplně. Jak to? Ne úplně, protože můžu stát. No můžete, co chcete, tady jste úplně svobodná. To je super. Jsou lidi, kteří si třeba uvědomují své tělo, ale jen do určitý míry. A potom ve chvíli, kdy se dostanou do situace, kdy mají někde jít před lidma, nebo třeba na zkoušku, nebo tak, tak jsou vlastně jakový schoulený. Ano. A většinou, když jsou takhle v této pozici, tak je to jednak nemůžou v tom dobře dýchat, takže se začnou zalikat, bojí se přesně tak. Ale když by si byli opravdu vědomí svého těla, tak budou vědět, že stačí jenom maličko uvolnit ramena, trošku se napřímit, trošku si vlastně získat kontakt s tou zemí a hned je to pro ně jednodušší. Takže ono, to uvědomování je takový nejednoznačný. Bejt si vědomý toho, že s tím tělem můžu něco taky dělat. Mm-hmm. No. Ale na druhou stranu mě zajímalo třeba, jestli máte
nějakou vědomost o tom, že to teda pomůže nějakému psychickému klidu. Určitě. Ke mně třeba chodívají i lidi třeba s diagnózou sociální fobie, ale samozřejmě i lidi, kteří nejsou diagnostikovaní nějak, se občas stydí nebo se cítí nesví a skrz vlastně ten pohyb, to, že já vlastně si uvědomuji. Vy pořád, když o tom mluvíte, tak jako vrtíte. Já to mám takhle jako normálně, vím, že mi to říká hodně lidí. Jo, jestli říkáte, že když k vám někdo přijde a teď máte tohleto, tak já si říkám, jestli to se vám taky naučit takhle, že bych ne, tak říkám přišel. Určitě, ne, to určitě o tom není. To není o tom, že byste se měl naučit nějaký konkrétní pohyby. Ne. Tam jde spíš o to, že ty lidi, jak třeba na lekcích s ostatníma lidma, vždycky je tam první takový ten pocit, že Ježíš, já se tady hejbu jak matlák, prostě všichni to nemám, ostatní. To nemám. No, na některý lidi to tak mají, samozřejmě, máte štěstí. Já naopak si říkám bariční kobl. A oni mají pocit, že oni neví a všichni ostatní ví. Ale pak třeba, když sdílíme a tak, a když tam jsou nějakou dobu, tak najednou se začne takový ten strach a takový ten divný pocit sám ze sebe trošku rozmělňovat a začnou si... No ale co třeba tanec, tak tanec je na to dobrý, ne? No určitě, já se hodně věnuju tanci. Ale nerada to tak pojmenovávám, protože se většina lidí vyděsí, když řeknu tanec. Jo. No řeknou, že ne, to já neumím, to já to... Ne, no to já ho taky neumím, ale baví mě to. Super. No. To právě vyžaduje určitou míru otevřenosti k tomu. No, a ono no to je to výhodný, protože ta žena je vlastně jaksi s váma, i když nechce třeba, no. Přesně musí tančit, co jí zbývá, že jo? Mm-hmm. To už já právě dělám takový druh tance, kde člověk může tančit i sám, nebo to mi říkám spíš no, tak chlap, co si tančí sám, tak takový divný, ne? No, to byste třeba ještě divili. Doma v pokoji, hele, no tak... Ale chodí ke mně muži. Co je divný, tak, nebo co někdy sleduju, že je pro muže divný, když se potkají dva muži na semináři, a kde se zabývám dotekama. No tak to se nedivte. No, já se trošku divím, protože pro mě, já opravdu vytvářím, nebo snažím se vytvářet prostor, a myslím si, že to i komunikuju tak, kde prostě pracuju s tělem a je jedno, jestli je to chlap nebo ženská. A když mi na sebe vybědou dva chlapy na nějakým relaxačním semináři, tak se na mě podívají, jestli to jako budu řešit, protože tohle se rozhodně potřebuje řešit. A pak jako já teda se zeptám žen, jestli jsou takhle v pohodě v těch dvojcích, jak jsou, oni řeknou, že jo. A oni mají spolu dělat nějaký no doteky. No a přesně, no a teďka já vidím, jak místo toho, aby dělali nějakou relaxaci, tak oni na sebe tak jako hrabou a furt koukají, jestli s tím teda něco udělám. No to se jako nedivte. No já trošku se divím, no, ale... No tak, ne, tak to je prostě jiný dotek. Je to jiný dotek, ale já si myslím, že právě tím, že se rozvine ta schopnost vlastně... Protože chlapi si dělají takhle. No ano, to je fakt parádní. A teďka přijdou domů a tý svý ženský udělají to samý. Já bych to svý ženě nikdy neudělal. Já svý ženě dělám, naopak ahoj, ale jako muž k muži má prostě jiný vztah, než muž k ženě, teda většina. Určitě. No a chlapovi udělám nazdar, Jardo. A je to přátelský dotyk a ženě naopak já ahoj a vedu jí tělo, kam potřebuje. No tak vy jste evidentně už jako pokročili, ale no, to nedokáže moc rozlišovat a pak... Ale že se na druhou stranu, že to dělá obráceně, ahoj Franto, jak se máme? Ne, to... to po vás samozřejmě co děláš, nechci. Franto, byl jsi na hokej? Tak je tam kus nějaký přirozenosti, tu tam musíme určitě, nechat. No. Určitě. A ta přirozenost právě může být i v tom, že když mě Franta požádá o masáž, tak mu neudělám jenom tohle. To mě neříkejte. Mě zaplatila Ivanka k nějakým narozeninám masáž, protože já nechodím na masáž, ona je pořád na masáž. A já nechodím na masáž, a ona mě ji zaplatila, já tam teda šel jako dárek pro ní, jsem já šel na masáž. A mě přišel masírovat chlap. To je smůla, no. No celou dobu zavřený oči a jí tekly slzy smíchem a já protrpěl hodinu těch doteků, po kterých jsem nestál. A ještě to chvíle má bolelo. Aha, tak chtěl dělat, nedělej furt, ale nemohl jsem, bez jsem dělal, že mám dárek. A to jsem se úplně zarazil na masáže, už nejdu. Ne, ale mě by zajímalo třeba z hlediska toho, vy studujete ten pohyb, jak si v tom rozvoji osobnosti. Ano, ano. Tak třeba jaký bych měl dělat doma pohyby, když chci nastolit lepší atmosféru?
Nastolit lepší atmosféru. No, třeba máme doma dusno, já bych rád to pohybem. To je zajímavá. Že se začal nějak vlnit divně nebo něco. Tím rozhodně nastolíte jinou atmosféru. No. Těžko říct, že jsi nebo se můžu uhrbit, že jsem v posledním tažení, to by mohlo vyvolat soucit. No ne, tak... Já si myslím, to je hodně zajímavý. Já třeba hodně pracuji s tím, že to, co můžu ovlivnit, jsem já. To jsem nikdy nepochopil, proč nejsou. No, to já teda taky nechápu. Oni říkají nějaké jako čísla, že to udělají v nějakým... ne, nespomenu si na to slovo, nejsem žádný. Jenom napadlo, že to může být tím, že ty ženy si to neumějí jaksi vyjednat. Že si část platu vybírají... Že si chlapi jako umějí vyjednat větší plat. No, že třeba si ty ženy vybírají část platu jinak. No, ale... Jo, nevím, jako... To je průšvih.